jedna, teď. Já jsem ho ztratila. Tak, dobrý. Jo? Jo. Dobrý furt? Jo. Ještě ráno? Já to můžu zpravit, čáro. Ale dobrý. Jeden dál? Jo. Já nechcem stát a jinak s tím hrozně třep. Kdo vidíš? Jo. A to letí u tebe, to je. Ježíš, tak... Jo, teď jsem ho chytla, dobře. Jak letěl po zemi, tak jsem ho chytla. Teď ho chytla. Máš? Jo, úplně suprově. Baterka. Ne, já to mám pravdě na závod. Tak jsi do mě chránil, jak máme. No, neběhej. Já jsem zdrhnul. Popr, popr. Letíme? Počkej, počkej. No, můžeš. Letíme, letíme. Je to tam? No jo, akorát se nemůžu vidět v těch omračkách. Tak jo, jdeme blíž k nám. Máš? Jo. Pojď máš? Jo. Ty s tím děláš i blbosti taky. Udělej ještě jedno to kolo, jak jsi dělal teď. Jak dlouho třeba vydrží teď ta jedna baterka? To je 10 minut? Prosím tě, ty na mě nemluv, Kláro. Tyjo, teď on mě prohodil přímo nad hlavou a já jsem to chytla. Máš to tam, jo? Jo. Takhle. Tak. Teď ti poletí zase na hlavu. Jo? Zase mi furt, já tady otočím. Zazo? Jo. Já se furt točím. A nad hlavou. A mě ujel. Blb. To ti blb letadlo. Vidíš ho nebo ne? Ne, moc ne. On je moc daleko. Blíž to tam svít. Čtyři tak? Tak, tak jsem ho chytla. A vidí to? Není vůbec vidět. Vypni.